Vážení přátelé, já vás vítám u dalšího záznamu z Company of Heroes 2. Tentokrát tu máme Urdu Freeplay, vidíte tady toho kluka vpravo dole. A rád bych poznamenal, že tato mapa se jmenuje Red Ball Express, je pro 6 až 8 hráčů. A co je zajímavostí, co jsem se dozvěděl během načítání, že je to mapa, která byla přetvořena z Company of Heroes 1, respektive původně byla v Company of Heroes 1 a teďka ji někdo udělal do Company of Heroes 2. Myslím si ale, že bude taky komunitní v COH 1, protože tam bylo napsáno, že původním autorem je nějaký hráč, prostě nějaký nick, jo, nebyl tam napsán jako by třeba vývojáři Company of Heroes 1 a tak dál. Takže z toho důvodu si myslím, že se jedná o mapu, kterou vytvořil už v COH 1 někdo z komunity. Ale dost o této mapě, samozřejmě máme za sebou minutu bitvy a vítám vás u dalšího 4x4. Tentokrát budeme sledovat Wehrmachtí jednotky, vzhledem k tomu, že je tady Ulda, to znamená východní Wehrmacht, společně s ním je tady ještě Spartako, který je taky východní, a na západě boje Mank a Vjačeslav 88. Doufujeme, že je to rok narození a ne IQ. Proti ním se potom postaví spojenci Dead Morrows za US Army, za Brity jde SpongeBob is very bad. No ta chlapče, ty nebudeš mít moc fanoušků. I have no friend, to zní ještě lépe. A jako posledního tu máme Kyoryu. Ten, kdo nemá přátelé, jde za Sověty, to se dá celkem pochopit. A posledním do party ten Kyoryu je Angličan. Stejně jako ten kluk, který si myslí, že SpongeBob není kvalitní. I když je pravda, já jsem ho nikdy nesledoval. Takže tak. Nicméně je to jako obvykle, asi jistě tušíte, na Victory Points 500 bodů, německá strana už 3 ztratila. Toto je velice zajímavá přestřelka, to musíte uznat, že údové jednotky se skutečně jako vyřádili vyloženě. A to je zrovna Mank. Oni mají dost podobnou barvu, jako zase ta fialová, to už ta červená a oranžová je lepší. Nicméně máme tu dost zásadních přestřelek na začátek, taky musím uznat, že to velice hezky běží na to, jak je to velká mapa pro 8 lidí. Tak zatím to hezky běží, no. Všimněte se to taky někde nachází na západní frontě, bych si dovolil tvrdit někde třeba ve Francii, nějakém francouzském venkově, protože tady to hořící si ignorujte, ale spíš jako ta infrastruktura nebo možná v Normandii by to mohlo být, ale ne infrastruktura, jako spíš jakoby jak ty baráčky jsou, jaká je tam, teď to znamená, vypadlo to slovo, ale to slovo, které hledám, je no architektura. Ježišmarja, takové jednoduché slovo na Ačko. Britové tady očividně už přijeli s nějakým svým univerzálním kariérem, mě velice zajímavě přeskočil hlas. A zatím musím uznat, že Němci dostávají, nechci říct na zadek, ale rozhodně prohrávají, protože victory pointy jsou zabrány pro spojence. Tady dokonce ještě jsou Němci pod palbou amerického light scoutkáru. Dokonce pozor. Taková hezká soška. No vidíte, schválně, kdo by to mohl být? Je to tady napsaný? Není. Ale má svoji sochu před tímto německým velitelstvím. Takže je ještě možný, že to je třeba i v Německu, ale vzhledem k tomu, jak Francie dopadla v druhé světové válce, tak je klidně možné, že to je ve Francii. Jestli někdo napíše do komentářů nějaký vtip o bílé vlajce, dostane na zadek. Bludišťákem klidněji. Mají dostane bludišťákem po čuni. No nicméně. Dost řečí, spíš se pojďme věnovat těm victory pointům. Jeden očividně je tady v dřevorubecké osadě. Druhý je tady úplně nahoře, tady u tohohle baráčku. A třetí je předpokládám před tou sochou. To znamená tady. Myslím si, že jo. Koneckonců se na to můžeme. Jo, to jsem úplně nechtěl. Tyhle záseky nejsou pro hru úplně ideální a ani koneckonců pro nás. Já jsem samozřejmě chtěl taktickou mapu. Jo, je to tak, myslím si, že ano, ale dost tady tomu od těchto věcí v raději jsme pojďme věnovat tomu, co se děje na bojišti. Tady Britové vyhnali nepřátelskou pěchotu, koneckonců ještě tady jim pomáhali konskripti ruští v baráku. Musím uznat, že ten barák, pokud nebude velice rychle zničen, tak bude dostatečně velkou, jakoby řekl bych, důležitou součástí tady obrany tohoto victory pointu, protože přeci jenom, hele, ten barák je brutální. Stejně tak jako tenhle scout car málem byl zničen.
je vidět, že Rusové se s tím nemažou a prostě i s poškozeným motorem těsně je to minulo a pochybuju, že ty... A pozor, že by přeci jenom tady tihle Volks, no tak pouze obyčejní granátníci, ano, dokázali to. Gratulujeme. Congratulations. Už teďka bohužel jeden zemřel a přijíždí tady další obrněné vozidlo spojenců, takže to vypadá, ano, přesně, takže tihle granátníci prostě jenom už utečou. Ale předpokládám Ulda, jo. Zatím to tady pro Němce nevypadá příliš dobře, i když vidíte sami, že si vyměnili ty, to držení Victory Pointu, ten levý s prostředním, ale jinak... Mimochodem, co je to s těma komunitníma mapama? Že mají ty znaky blbě, to mě zajímalo. Všimáte si toho, jo? Každá ta komunitní mapa má ty hvězdičky blbě. Minimálně jednu. Tak já nevím. Hele, důležitější je, že asi tenhle plamenometný vozítko dokázal neuvěřitelným způsobem zacouvat, teda to musím označit, to bylo couvání normálně jak kdyby jel dopředu. A především všichni ti kluci z Německa s těma Panzerfaustama, no, respektive to jsou Panzerschrecky, že? Myslím, že to jsou to Panzerschrecky. To znamená, že nepoužili tu speciální schopnost, ale už mají vylepšenou tu jednotku. Minuli. Což je pro Němce docela blbé. Tady někdo mimochodem zapomněl sundat prádlo. Ovšem důležitější je, že se tady Němcům podařilo zabrat tento Victory Point, nebo minimálně to tak vypadá. A vzhledem k tomu, že tady se čeká na podpůrnou pěchotu, tak si nemyslím, že by se na to mělo něco změnit. Přesně tak, Němci zabrali jeden Victory Point a opět proběhla změna, protože stejně tak i tento Victory Point zabrali Britové jsou to, a začali se tady stavět pytle s pískem, ovšem padá sem německý minomet. Hned si ho najdeme. A, tak to není minomet, to je tady tenhle support gun. Vlastně tak tohle vozítko opět se snaží svými plamenomety něco vymyslet, ale kluci z Německa tady mají Panzerschreck, který poslal do stromu. Gratuluji. Ale fakt musím uznat, že tady tenhle Universal Carrier normálně couvá, že se za to nemusí stydět ani F1, kdyby jela dopředu normálně. Čímě tady Ulda už taky přijel s nějakým SDK FZ-kem, to znamená přestalo bavit pěchota nepřátelská. Zničil tady skákající sovětské konskripty, dost možná se vypořádá a tak to má velké štěstí. Akorát kluci to dokážou to dělo otáčet velice rychle. Takže pokud ta jeho pěchota velice rychle dorazí, tak možná se z toho SDK FZ-ka stane něco nepěkného, ale vypadá to, že ne. Tohle vozítko zničil a to dělo, co? Bude otravovat? A podaří se mu z něho zničit, minimálně posádku, no obsluhu teda dělá, bych mluvil správně. Ten plamenomet toho moc asi neudělá tomu obrněnému vozidlu, možná ho tak, hele, tohle není koudný Panzer, aby toto vozítko zahřálo, že jo. Volala. Už jen vzhledem k umístění toho děla, zase úplně tak nedává jako moc práce spojencům si ho prostě vzít znovu, pokud samozřejmě tíhle granátníci tam neběží, ať spíš myslím běží do toho baráku. No hele, důležitější je, že tohle SDK FZ-ko rozsévá tady zkázu. Poměrně jednoznačně. Dokonce tady velice, nevím co to bylo, jestli granát nebo co, ale dopadlo tady něco extrémního, co tady tyhle kluky z Velké Británie totálně zničilo. A teďka už to vypadá, že to je konec Uldovým snahám. Podařilo se mu nicméně zabrat jak ten Victory Point, respektive udržet ho, abych mluvil správně, tak zabrat tenhle point. A soustředíme se dál, kde tady Němci zabírají nějaký muničák. Dokonce jdou do útoku. Pozor, kluci jsou... Pozor! Kluci jsou vylepšení o MP40. Tak jsem zvědav. Nevěnoval jsem se taky generálům vybraným, takže to hned napravím. No kluci, nevím teda. Pobíháte tady krásně, ale jste tak neuvěřitelně předčíslení, že asi neuděláte vůbec nic a umřete. Field promotion, no. Tak aspoň ten granát. Takže co se týká generálu, na straně Německa, Mank si vybral Fortifications Doctrine, Vyacheslav má Feuersturm Doctrine, Feuersturm myslím, Ulda nemá klasicky nic a Spartako má Jäger Armor Doctrine. Na spojence se podíváme hned v zápětí. Protože tady ještě přece jenom se něco pořád děje, ale
Vidíte sami, že ten útok nebyl úplně koordinovaný od Němců. Takže zatímco jeden utekl, tak přiběhl druhý a vidíte sami, že teďka naopak bude utíkat on. Ale fakt to vozítko couve, to je neuvěřitelný, to je bzzz. No dobře, co se týká spojenců, tak Američani mají Infantry Company, SpongeBob nemá nikoho, I Have No Friend taky ne a Kyoryu má Vanguard Operations Regiment. Samozřejmě můžete si to pauznout a podívat se na výhody, to už se tomu úplně nevěnuju, protože to nemá podle mého názoru smysl. Prostřední Victory Point ovšem zdá se změní majitele. Minimálně to tak vypadá, protože tihle konskripti ruští nemají absolutně žádnou šanci udržet se proti těmto. Očividně na nějakém velice zajímavém materiálu operujících skopčácích, protože kluci jsou vylepšení nejenom o nějaké kulomety, ale především o nějaké asi. Tak je pravda, že se spekuluje, že Wehrmacht chtěl na pervitinu nebo na čem. Wow. Takže máme to tu, zdá se, přenesené i v herním podání, no. Takže kluci ze Sovětského svazu se odplazili a zase se budou snažit oběhnout nepřátele. Někdo tady střílí, takže bychom se měli věnovat asi z tomuto prostoru. Kde tohle německé dělo a tady tenhle Infantry Support Gun dostali. Oni jsou tu dva teda, ale dostali docela zásah. Co se děje zde? No tak tihle kluci sovětští, hele, něco tady zkoušeli oběhnout nepřátelské pozice, ale přijela ta úldová, já jsem chtěl říct SDKFZ, a to se úplně nehodí čeština. Takže prostě přijelo tohle úldovou vozítko a utíkej Sověte, utíkej. To je offroad normálně. Teď se páme nahoru. Kde to spojenci zdá se drží víc než... Kdy předtím? Čo? No ale podařilo se mu to normálně. Akorát se zadkem má dělo, no. Tak asi bude boom. Aspoň ten kulomet podařilo trošku poškodit, když ten Brit tam taky pobíhá docela. Hoši, tohle normálně je na drogách za tímto video. A já tomu nemůžu uvěřit, ale to SDKFZ to přežilo. To, jako, tomu jsem fakt nevěřil, protože to dělo bylo jasně otočený proti ním a musím uznat, že nevěřil jsem tomu. Uldo, kongrat. Co se děje nahoře, než tam se podíváme se zpátky dolů, tady spojenci dále postupují a nevypadá to pro Němce úplně nahoře tady úplně dobře. Tady tenhle normálně Universal Carrier mě nepřestává fascinovat. Já mám si, že všichni jsou tady na drogách normálně. Kdo tu není na drogách? Já. Ale šada, vole, Cromwell, fuj. My chceme nějaký Panzerkampfwagen. Když Ulda má zatím svoje SDKFZ. Možná je v tom nějaký kvalitní Hans. Kurny Panzers. Ovšem teď tady spojenci dali zásadním způsobem na zadek těm Němcům. To byl velice zajímavý granát. Zajímalo mě, jestli byl spojenecký nebo ne, protože mě nepřišlo, že by to těm jednotkám úplně oblížilo. Vidíte pravda, že jeden tady leží, ale ten mohl být obětí palby. Klasickými konvenčními zbraněmi. To bude ten Cromwell, co? Ne, to je motor Kerry. Kerridge. Takže Američané přijeli na zábavu a zábava v tu chvíli skončila. Takže zatímco dole se daří poměrně dost Němcům, tak naopak tady nahoře jsou to zase Američané a Britové, kteří hashtag převzali iniciativu. Ano, to jste dlouho neslyšeli. Tohle plamenomet normálně je dost nepříjemný. Tahle jednotka, musím znamenat, tahle jednotka jede na velice zajímavý materiál. Už to říkám po několikáte. Kdyby konečně došlo ke jejímu zničení, tímhle Halfstrakem. Ne, místo toho tří hvězdičky. A tady máme ten Cromwell, o kterém jsem mluvil přednedávnem. A Halftrak musel udělat pápa. Takže spojenci tu provádí dost podstatný útok. Musíte uznat, že toto znamená velice nepříjemné chvíle pro německou armádu. Ať už západní nebo východní, když v tuto chvíli je to teda západ. A navíc ještě si všimněte v rychlosti, že ten pravý z našeho pohledu Victory Point opět mění majitele. Proč ten kluk s tím Panzerschreckem nestřílí do toho Cromwella? A pozor, to dělo je neviditelné, pozor. Hmm,
No, mám obavu, že Cromwell nám velice rychle zamává. Tady se přiřítili Němci ze spodu, poničený motor, předtím ještě zbraň. A Cromwell může být použit. A tak ne. Bum. Takže spojenecká ofenziva dopadla tak nějak nepříjemně. Jo, patří k tomu kulomečníku. Ovšem pro Němce to pořád nevypadá příliš dobře, protože co se týká skóre, tak jako 415 versus 387, takže... Jsem zvědav vzhledem k tomu, že jsme zhruba ve třetině bitvy. Pozor, to bude nějaká krátká bitva, Udo, to není zase nějaký tříhodinový epos od tebe, no to jsem docela překvapen. A bych to neměl zakřiknout. Tak tříhodinový kecám, ale samozřejmě, víte jak to myslím. A tak tady máme nějakého Tommy Cookera. Ne, tak to je 34. Pardon, omlouvám se. No, ten ruský Dalsbuka je tam jasně viditelná. Ale víte co, zelená, tak to automaticky mě napadnou Američani, že jo? Nevím proč, ale je to zajímavý, no. Zase když se řekne šedá, tak ji napadnou Němci, no. Ale... A když se řekne taková vyblitá modrá, tak ji napadnou Francouzi v první světové válce. Ale tak tam se to dá celkem pochopit. Tu. A je po tobě. Utíkej. A navíc, aby to pro Němce nebylo těch problémů málo, tak američtí paragáni... Ne, jsou to britští paragáni. Odebírají Němcům i ten poslední victory point, který drželi, že v tuto chvíli budou Němcům klesat i body opravdu hodně rychle. A pokud něco velice rychle nevymyslí, well, bude konec. Ovšem pozor, už přijíždí nějaký německý tank na Uldově straně minimálně. Stejně tak slyším, že se tady snaží bojovat proti těm dělům a té 34kám, alespoň svojí pěchotou. Byť teda je celku výmluvné, jak to asi bude jenom vypadat. No, o, můj boj, no a přišel jednotu. Jenom tady totiž není jenom té 34, ale také tu máme nějakého Kentaura. Ovšem, už je to i Panzer 4 jeho kolegy Spartaka. A co se týká Uldy, tak já si myslím, že to bude to stejné. Ne, Ulda už udělal Pantera, takže... A je ta ikonka dost podobná, takže právě proto... Ale nicméně je to další tank. Dokonce to má i Ulda i dělo. Ta T-34 se nějak zatím neškrtla proti tomu Panzeru. No a přesně jak jsem říkal, mimochodem. 3-0, i když teďka se to velice brzy změní, protože Němci tady jdou dopředu se svými minolovkami a myslím, že to je nejdůležitější zbraň. To je nejdůležitější vybavení normálně. I když kdybych stál uprostřed minového pole, tak si myslím, že bych držel hubu a byl bych rád za to, co mám v ruce. Tak, tady máme Uldovu. Uldův příspěvek do německého tankového arzenálu. A máme to takovou hezkou tankovou bitvu, kterou se mi neúplně dobře podaří zabrat, protože zavazí stromy. Nicméně na straně spojenců máme 3 tanky, na straně očividně Němců pouze jeden. Protože ten druhý se odmítl zúčastnit akce. A to SDKFZ asi moc úplně... A pozor, kluci půjdou na střídačku. Ne, couvají. Celku logické rozhodnutí. Ovšem nemají tak kvalitní zpětný chod jako tenhle carrier, který už tady asi nenajdu. Ovšem... Co tady to Němci očividně bombardují vším, čím můžou. No tak to byl velice nepříjemný zásah. Minimálně pro toho kulomečíka. Tak tady přece jenom situace pro Němce nevypadá úplně dobře. Tady je to veselější. Tady přijíždí od Spartaka další Panzer 4. A vypadá to, že bude čelit nepřátelskému útoku, i když tady letí nálet. Takže... Krásný. O, velice hezký zásah. To bylo z toho děla Uldovi, si myslím. Je samozřejmě nejprve ten Panzer a potom ten Pak 40. To je nálet. Úplně jsem nevěnoval tomu pozornost. Tím se to zvíře vedle mě se tady mazlí. No, já jsem začal škravat taky o mě štípl. Trdlo malý. No, podle bych normálně nazval skoro zbytečné použití jednotky, když tenhle granát byl vtipný docela.
Že teď to Němci otočili, vidíte sami, že mají prostřední victory point i ten pravý. A nevypadá to, že by se třeba na držení tohle. To je asi na to, že napal. Ne, na, je to muničák. Jo, palivo je až tady. Se na to mělo tady nicméně něco z ní. Dokonce tady Němcům se podařilo dostat i dozadu. Nebo aspoň minimálně tak to vypadá, co se týká jako mapy, jo. Když se na to rychle podíváme na taktické mapě. Jo, tohle je zajímavý, jako zajímavý sektor. Co se děje zde? A je tady se schyluje k něčemu velkému. Dva panzery, jeden panter. Minimálně budou chtít asi zničit tenhle kentaur. A taky tu T-34. Ta pěchota bude mezi tím tak nějak jako tak po bech. Ovšem panzer 4 dostal dost zásadním způsobem na držku, takže ten ustupuje. Tenhle výbuch byl taky velice nepříjemný, protože poškodil panterovi ten motor. A je, a tohle nevypadá vůbec dobře. To je pochybu, jestli se podaří zničit tu to SUčko dřív než, no. Bohužel. Uldův panter je pryč. Tady dokonce i nějaký Cromwell se vydal na střed, což je pro spojence v tomhle sektoru dosti neobvyklé. Oh, se dosadím, že to přežil. Olala. Kluci, plazíte se statečně. Asi chci... nevím, jestli chtěl hodit granát. Ale důležité je, že aspoň přežili. Ovšem pro Němce to samozřejmě teďka vypadá pozitivně, protože body Američanů, Rusů a Britů samozřejmě klesají. Máme ještě jeden panzer od Spartaka. Tahle T-34 asi bude trošku lepší proti tomu SDK FZ-ku. A to dělo je velice hezky umístěný. Oh. Tak dokonce normálně Sověti tady dovezli už i ML-20. Tenhle velice nepříjemný až nechutný hovicr. Na což Ulda reaguje s německými kaťušemi, jak já tomu rád říkám. Poškodil, respektive totálně rozdrbal tohle letadílko. Rusové odpovídají. No, tak tento dostal, tak říkají, na hlavu. Takže auf Wiedersehen. Zatím je ale nicméně v tuto chvíli ticho, trošku na bojišti. Vlastně v podstatě nic moc se toho tady neděje. Tady přiletí nějaký nálet, nemám tušení, jestli bude spojenecký nebo německý. Tuto budovu to zničilo. Stejně jako tady tohle vozítko. Už teďka nemám tušení, co to mělo být. Tady to skutečně pro Němce v tomhle sektoru je dost špatné. A tenhle Jagdpanzer 4 to fakt na tom nic nezmění. Oho. To je taky další takový nepříjemný zásah. Takže zpátky sem. Musíme to na chvilku zabrat z druhé strany. O, tady je trošku lepší výhled. Ono přece jenom, jak kluci zničí veškerý ty stromy, tak to bude lepší, ale zase to bude měsíční krajina. Někam letí Uldova štuka. Jo, tady. Mluvil jsem o tom, že tohle dělo je tady velice hezky umístěno, ale obávám se, že velice brzy bude zničeno, pokud... No to si myslím, že nepomůže. Něco? No, on to nevidí, aha. On to nemá těsně. A je podělu. Obával jsem se. Elefant je připravený dokonce.
Což je Uldova, který si mimochodem vybral Jäger Armor Doctrine. No tady máme dokonce už i dalšího Pantera. Od Vyacheslava, který z nějakého důvodu vyjel sem pomoci svým spojencům nahoře. Jako myslíš, že se lekne toho plamenometu ten tank? No to je horší, co tam letělo za ním, ale ten plamenomet jako úplně na tank... Oj. Takže máme tu sovětský push do středu. A stejně tak pozor, se tady dokonce podařilo nějaké jednotce zabrat tenhle Victory Point, což mě docela šokuje, vzhledem k tomu, jak to tady vypadalo při chvíli. Je pravda, že se tomuhle sektoru bojiště vůbec nevěnuju, protože přitom se snažím sledovat Uldu, ale tady máme nějaké britské manévry. Vypadá to, že cílem bude nepřátelská základna. Oho. Pacha, se je moc malém vlastní tank. Všem ten levý Victory Point velice rychle opět změní majitele. A tady mně přijde velká škoda, že tyhle jednotky prostě i zkušený, prostě veteránských cípalí úplně zbytečně. Ten tady stál, tyjo, ten tam byl úplně zbytečný. Ten kdyby tam nestál, tak možná udělal líp. Takže máme to 300 versus 314. Tenhle prostě Victory Point přesto zaberou Uldovi granátníci. Oh, to se mu vůbec nic neudělalo tomu tanku, to je dobrý. A někam někde letí štuka. Tady tak nějak jako spojenci lehce rekognoskují terén, co si můžou dovolit. A tady je Uldův elefant, no chodem. Možná trošku škoda pro Uldu, že to střílel po té pěchotě a ne po nějakým tom tanku, který tady byl. Jsem další T3-4. Ovšem tady bude pro spojence trošku problém. Tohoto náletu. No tak to jsem čekal víc, že toto budovu aspoň zničí teda. Ale krokodýla nikdo nechce, myslím tě. Štuka. Se tady rozbila. No a tenhle Victory Point osamocený asi Rusové zaberou. Pokud tam teda Brit pošle tuhle pěchotu. A nebude se soustředit na tenhle, na tuhle věc. Spíš by se měl soustředit na toto. Elefant je nepříjemně pomalý na to, aby dokázal něco vymyslet. Respektive, aby dokázal pomoci svým kolegům. Jo, tak to se divím. No, a je po tanku. A to byla velká škoda pro spojence, že on v podstatě chtěl jet tam někam a místo toho, aby začal couvat. To je něco jak já v Code Name Panzers. Tak místo toho, aby začal couvat, tak se otáčel. A byl totálně rozdrbán v tu chvíli. Co se děje nahoře? Tady zdá se Němcům alespoň podaří to sebrat. Když moc šancí tomu nedáváme, ten dostal tak říkajíc přímo na hlavu zase, co? Radí se směrně dolů. Kde to teda spojenci zabrali? To jsou rakety nebo jsou to ptáci? Takže to lítá tak nějak všechno, jak... Jo, je to Kaťuša. Jo, to je stín totiž těch raket. To bude vončo. Aj. Churchillova, krokodýlek. To je přijde machrovat se svým plamenometem a velice rychle dostane od elefanta pozdrav asi. Jo, ne? Už. Ha, boom, nadskočil. Velké výbuchy a nějaká
nějaká výlet dvou panzerů. Je. Uldovo SDKFZ, tak to jsem zase zvědav, co to bude. Právě tenhle tank je velice poškozený, ale pochybuji, že se mu... tady ještě jeden německý tank, už ho vidím. A fakt ho zničil, to, tak to jsem tomu nevěřil, ale přece jenom něco to umí. Další zničený tank. Budiš ti země lehká, protože tvá akce byla velice příjemná. Ale za to asi může ten Jackson. Ne, nikdo neviděl, odkud to letí. Granátníci, pozor. Tak ustřílejte. Už je vás tam 5 na 1. Tak už jenom 1 na 1, sorry. Všem důležitější samozřejmě je, že Němci stále vedou na ty victory pointy, protože byť tady chvíli tenhle sektor drželi spojenci, tak moc dlouho to netrvalo. A naopak možná přijdou velice rychle o ten prostředek. A tak ne. Stejně ten elefant byl taky monstrů, že? Vyloženě až nepraktický. Navíc mimochodem dobrá kamufláž na tom. Já myslím, že to bude naprosto přehlednutelné. Nevyhnutelně se asi schyluje ke konfrontaci levé části spojenců s pravou částí Němců. Protože už to k tomu nějak tak jako směřuje. Teď tady tenhle tank teda je v šoku. Další panter. Ale to je samozřejmě u Vyacheslava. Tady máme nějakého jechtpanzera. Pořád ještě, to je furt on. Tak jako tanku je tu dost a různé další techniky, ale... A? Půjde už přijel i se svým patrem. No a tenhle krokodýl konečně zakráká a půjde domů. Možná. Možná. Už. To mi stromy. Ty máš normálně takový neuvěřitelný štěstí. Nejprve to SDKFZ, teďka ten Panther normálně, je to možný. Takový milimetřík zas. Jo, dopadlo to přesně, já jsem si myslel, že to poletí sem, proto jsem čekal právě. Takže velice hezké zničení štukou. A v tuto chvíli, byť to možná brzo nebude platit, tak je to 3-0. Tak ne no, tak zase naopak tíhle konskripti se snaží zabrat tady tenhle levý victory point. A tady nějaký mini, já myslím, že to vůbec nebude vadit. No a i když teďka, co? Banku? Ha?
přežili. Otázka je, jestli to stihli dodělat. Takže stále to máme 3-0. Tak už ne, 2-1. Mimochodem, nejenom Ulda má elefanta, ale také Spartako už má svého. Oni mají totiž oba tu stejnou doktrínu, jak jste jistě pochopili sami, takže... No. Co to máte za pižlátka? To je jak kdyby to byl Sten normálně. On to taky je Sten. Ježišmarja, normálně. To bych radši šel normálně jenom v ruce s municí, jak někteří Rusové, tyjo, místo toho, abych měl v ruce Stena. No teprve teďka sem běží nějaká pěchota, aby to zabral, to mi přijde trošku pozdě. Zvlášť když už se sem pomaličku, řekněme, plazí tento elefant. Oj. A ku podivu to přežije normálně, tak nejenom Ulda má štěstí. Ale i Mak, nebo jak se jmenuje ten člověk, Mank. Tak vystřel z toho pancerštreku. Tedy jak kdyby jel kolem, že? Jinou, bitva se nám schyluje pomaličku ke konci. A vzhledem k tomu, kolik mají obě strany bodů, tak mě začíná trošku vrtat hlavou, co se stane. Že to tak rychle skončí. Dobře, jsou to dva pantery, ale... Ten ležel a najednou se zvedl hned. To je spousta německé, oh, lala. A tady něco poletí, velice nepříjemného, ale myslím si, že nepříjemného pro spojence. Především pro tady tuhle skupinku jednotek, která se tomu vyhnula. Tak, to je škoda. Tady něco mezi tím silně explodovalo, vidíte sami, tohle je asi celku výmluvné. Tenhle krokodýl asi taky zamává, mimochodem to je halloweenská kamufláž, jo. Otoč se a vystřel po něm. Pak ne, no. Měl střílel potom Jacksonovi, aha. To asi natočíme, ať na to trošku lépe vidíme. No, jsem říkal, že nebudou úplně ty stromy zavazek ke konci bitvy. To je krásný, ne? My lord, the tank has been lost. Okay, fire away. Jsem zvědav, kam ty jdeš. Kam ty jdeš, jako? Zpátky, okej. Okay. Inu, proč ne? Je teda pravda, že teď se to ani nic moc neděje, maximálně tak to, že se tady
Němci snažili tenhle Victory Point zabrat, tyhle pytle s pískem vám nepomůžou. Už je tam nemáte skoro. Ale to STGčko být vám asi bych si vzal. No nicméně, Němci opět vedou, mají dva Victory Pointy. A sám jsem zvědav, když se jim podaří zabrat i ten třetí. Protože sílu tady na to rozhodně mají. Ole, prosím tě. Vy nebudete střílet? Už. Ten na to očivně kašle. Ten si říká, no ale co bych se otravoval pro nějakou královnu, ty vole. Vlastně teďka krále, no ale do budoucna královnu. Hele, Alžběta tady bude s náma ty o tolik roků. Nikoho to zajímat nebude. No. Kolega to vedle mě dostal přímo na hlavu, rozpláce se mu mozek. Ach, kus mám na dráť, na botě. No dobře, zpátky sem. Tady se dějí zajímavější věci, než čumějící Brit. Tady očividně Němci přeci jenom zkusili svůj útok, vidíte sami jak dopadl. Ovšem na středu je to zase úplně opačná situace. Jo, všimli jsme si. Teď v tuto chvíli je to 3-0. Další explodující T-34. Dost možná i bude nasledovat i tenhle Sherman. Firefly. Ten elefant, jak tam stojí, že? To je, jak kdyby se o to netýkalo vyloženě. No jo, jsou tady nějaké jednotky. A pozor, Dead Morrows se odpojil. Žlutý, to znamená Američan. Což možná bude znamenat konec tohoto týmu. Spojeneckého. Wow. Hele, ale třeba ne, jako šanci ještě relativně mají, sice 262 bodů versus 115. Ale proč tahovat kalhoty, když Brot je ještě daleko? A oni se vzdali. Takže je tu německé vítězství. Poměrně nečekaně rychlé. Rozhodně je to po dlouhé době, co jsme se dočkali vítězství, které neznamená to, že některá strana měla 0 bodů, ale naopak, že se prostě jednoduše vzdala. Byli to spojenci, to znamená Urdouf tým zvítězil, on a jeho tři další spoluhráči. Jo, tady mimochodem vidíte vpravo dole toho původního autora. Yojin bod 252 pro Company of Heroes 1. Recreated by Zupa Dupadut a Sense o 1990. Chlapče, ty jsi narodil ve stejný rok jako já. A jako asi další miliony lidí po celém světě, ale doufám, že ne v květnu, protože jinak bych se s tebou vůbec nebavil. A jestli se narodil ještě 9. května 90. Hochu, to není možný, to jsem se narodil jenom já. Ticho. Takže Pyromaniac Churchill Crocodile, no tak to mě ani letos tak nepřekvapuje. Co se týká overview, vidíte sami, Rusové nejméně, Ulda dost výrazným přehledem nejvíce, 46,5 tisíce. Je pravda, že to je SDK, FZ-ko a potom, co to bylo, Panther nebo Panzer, teď nevím. Ale prostě ty jednotky, které měly takřka milimetří života, když se jim podařilo utéct, ty skutečně tak říkajíc měly koule. Takže já vám děkuji za pozornost, mějte se krásně a u dalšího replaye z COH2 se těším na shledanou. Tentokrát zase bude fanouškovský. Což teda neříkám, že Ulda není fanoušek, ale víte co, je Ulda a jsou fanoušci. A pak jsem ještě já, ale já to vlastně vůbec nehraju, takže tak. Mohl bych někdy, neříkám, že ne, ale a já se do toho zamotám. Čau.